No, stihli jsme to. Jsme v řídícím centru a znova rozchodíme poslední jistotu. Zabráníme katastrofě. Ovládací panely jsou funkční. Palivové tyče jsou vytažené. Kryt reaktoru je otevřen. Voda je vyčerpána. Jaký je proboha výstupní výkon? Budeme mít štěstí. Stačí málo a můžeme to znova rozjet. Do prdele! No, výstupní výkon je 0! Úplná 0, chápeš? Nic už se nedá dělat! Moment. Je tu přece dieselový agregát. Nahodíme ho a spustíme poslední jistotu. Obnovíme přívod proudu k chladícímu okruhu a všechno bude dobrý. Nepanikařte, nic není ztraceno. Sleduj, když to tady zmáčknu, tak se rozjede diesel agregát. Slyšíš ho? Už mi ožívá hydraulika na poslední jistotě. Zasouvám tyče, čerpám vodu a zavírám kryt reaktoru. Pak připojíme... Co to do prdele bylo? Zažili jsme toho hodně, ale tohle fakt ne. Země se třese, metaverzum křičí, žitky před očima, chuť krve v ústech a najednou ticho. Ohluchli jsme. Nebo je to skutečně takový klid? Ze stropu se zpomalu snáší prach a začínáme vidět. Ovládací panel zběsile bliká, samá červená světilka. Z dálky slyším sirénu, čím dál hlasitější. Je to radiační poplach, řve na nás ovládacího panelu. Našli jsme tlačítko na stlumení zvuku. Už svítí jenom ta světilka. Něco naskočilo a rozsvítila se zelená kontrolka. Filtrování vzduchu. Systém se snaží přetlakovat místnost. Podle měřáků je venku radiace, vedro jako v pekle. Jsme naživu! My jsme naživu! Nás pár je naživu! Kolik jich ale zůstalo venku? S kým už si nikdy nedám panáka ani nezahraju karty? Venku je hrobové ticho. Hrobové, jak příhodné. Ty, co byli venku, nebude mít ani kdo pohřbít. Ale to nebude potřeba. Rozložil je ten výbuch. Moment. Černobyl je hodně daleko. Tohle nemohl být ten výbuch. Že by blowout? Ne. Takhle intenzivní blowout nepamatuju. Vlastně to nebyl blowout. Tohle byl hněv samotné zóny. Hněv na lidi, na jejich hamižnost, na jejich sobeckost, na jejich krutost, na jejich zaslepenost penězi, na jejich neúctu k životu! Nevím, jestli je to v lidské přirozenosti, ale to už je jedno. Naživu jsme zůstali jenom my. Venku roztahuje dravec svá žhavá křídla. Toho dravce jsme na sebe přivolali sami. A jak jednou vylétl z hnízda, těžko se do něj vrátí. Mlčíme. Na ovládacím pultu se rozsvítila obrazovka. Vzduchu máme na týden. Přijímač funguje, ale vysílač je usmažen. Přichází zprávy ze světa. Chladící okruh byl odstaven na příliš dlouho. Zbývající 3/4 paliva v černobylském reaktoru se protavily do nejspodnějších pater, kde natekly do masomlínku. Interakce těchto dvou faktorů vyústila v 20násobně horší výbuch než v roce 1986. Do vzduchu bylo vyvrženo překvapivě málo radioaktivního materiálu. Mlýnek na maso se zjevně zachoval jako černá díra a zkoncentroval palivo do té míry, že vyhořelo téměř vše. Černobylská elektrárna zmizela. Místo ní je nyní pravidelný půlkulovitý kráter s absolutně hladkými stěnami z černého obsidiánu. Uprostřed kráteru je malé jezírko čiré tekutiny. Podle měření z dálky je jezírko hluboké přibližně 9 metrů. V noci září duhovými barvami. Vhozená sonda v jezírku zmizela, aniž by zčeřila hladinu. Blowout nepřekročil hranici zóny, které se jednou bude říkat stará zóna. Hranice vypadají jako narýsované pravítkem. Prostor zóny se změnil v černou spálenou poušť.
Jezero Jantar se vypařilo. Zóna se několikanásobně rozrostla. Mutanti něco tušili a hromadně utekli ještě před blowoutem mimo starou zónu. Probíhají záchranné a evakuační práce. Nepředpokládá se, že by v prostoru staré zóny někdo přežil. Na krizovém jednání Organizace spojených národů byl prostor nové zóny jednoznačně vyhlášen za území pod výhradní správou OSN. Státy, na jejichž území se nová zóna nachází, se vzdali těchto oblastí výměnou za pomoc OSN. Rusko, USA, Čína, Indie, Pákistán, Francie a Velká Británie se zavázali k dalšímu snižování množství atomových zbraní. Zóna, jak ji známe, je pryč. Svět, jak ho známe, je pryč. Ticho! Slyšíte to? Někdo mi mluví v hlavě. Kdo jsi? Jsi kontinuum? Jsi Bůh? Nejsme Bůh ani kontinuum, alespoň ne v tom smyslu, ve kterém to chápete vy. Jméno pro nás zatím nemáte. Co chcete? Porozumění, partnera, přítele. Jsme už příliš dlouho sami. Proč jste to dopustili? Dopustili jste si to sami. My jsme jen nezasáhli. Víte, kolik lidí zemřelo? A víte, kolik se jich teď spojí, aby se už nic takového nestalo? Nebojte se. Něco končí, něco začíná. Třeba končí věk násilí a začíná věk porozumění. Ale co my víme, je to na vás. Stačí otevřít dveře a vykročit. Tak na co čekáte?